Něco hra Warhammer? Pokud ne a chcete se o ní něco dozvědět, měli byste vyrazit do Hradce Králové. Tam se totiž sešli její příznivci na mezinárodním mistrovství. Tak vypadá Warhammer v počítačové úpravě. Dnes se ale v Hradci Králové tato hra přesunula z monitorů na opravdová bojiště hracích stolů. Warhammer je válka dobra se zlem. Vystupují v ní obři, draci, skřídci, elfové a spousta dalších postav. Je to simulace bitvy, dalo by se říct takový až šachy. Hra je velmi složitá, její pravidla jsou sepsána v této tlusté knize. Ve stručnosti lze ale říct, že jde o to vyřadit z válečného pole protivníkovi figurky. Intenzita a délka útoku se přitom určuje podle hodu kostkami v kombinaci s předem danou silou jednotlivých postav. Dobrý, ne, ale pojď se Pegasové, jo? To jsou ale bíci. Jsou vrahouni. Každá armáda čítá 100 až 150 figurek. Pořídit si přitom takovouhle armádu nemusí být zrovna levná záležitost. Cena jedné takové ručně malované armády vás může totiž vyjít i na několik tisíc korun. Sběratelské armády, když někdo se tomu věnuje delší dobu, tak se můžou dostat třeba klidně přes 20 000 až 50 000. Tuto hru hrám už 10 rokov. Pokud se i vy chcete stát aspoň na chvíli bojovníkem nebo vyzkoušet svoji magickou sílu, není nic jednoduššího, než postavit svoji vlastní armádu a vyrazit třeba na takovýto turnaj. Z Hradce Králové pro televizi Nova. Patrik.